všichni, dneska jsem se nemalovala, takže to asi nevšimejte, ale byla jsem na rychlo nákupech. Jako první v H&M jsem brala tyhle džíny, jsou low-waisted. Ukážu vám tu barvu. Ta barva vypadá hrozně šedě, ale ona taká vyblitá modro-zelená, něco takového. A ty prosím pěkně stály 299 korun. Mega levný, ale ještě pár velikostí by tam mělo být, protože jsem je nebrala jako poslední, ale myslím si, že budou rychle pryč. Jako další jsem si brala takový basic top, ale až teď jsem si všimla, že je mega průhledný. Já jsem ho neskoušela. To asi nebude úplně ideál. A ten stál 99 korun. Jako další jsem brala takovýhle nějaký tílečko. Ona má hrozně roztomilý tady ty ramínka a somora. To stálo asi 30 korun. No a v Beršce jsem brala jenom jednu věc a to byly tady tyhle tepláky. Teď jsem si málem zhodila olivový olej. Já jsem totiž dělala i nákup potravin a ještě jsem to neschovala. Nemá. Každopádně ty tepláky mají takhle jakoby šňůrky a já to budu nosit tak, že to jakoby přehnu. Tak nějak. A chápeme se. Jsou to teda opět basic tepláky černý s tady tou gumičkou na konci. Já žádný černý takovýhle nemám. Takže ty se hodí. No já to mám v S-ku, ale asi jsem si mohla vzít XS, protože jsou mi docela dlouhý, ale předpokládám, že to srazí v sušce. Takže tak. A ty stály 449, což nebylo ve slevě, ale whatever, ty jsem fakt potřebovala. Takže tak, já se jdu tady schovat svůj nákup a mějte se hezky, bye bye.